Dalibor s Frčinama za svou premiérový trénink v Davis Cupovém týmu, tak Dalibore, jaké to bylo, jak jste si to užil? Tak, těšil jsem se strašně na první trénink, hrál jsem vlastně s Tomášem Machačem první trénink, hráli jsme asi 50 minut, pak bohužel Tomáš byl na síti a nesmyslně se trefil rámem do oka, takže pak musel skončit a dohrál jsem to s trenérem a první trénink určitě dobrý, tady kurty pomalé, všechno dobrý. Co se týče prostředí, překvapilo vás to mile nebo nemile? Tak myslím, že hotel je pěkný, tady kurty jsou kousek, hezká arena a jinak okolí takové normální. No. Vy jste v nominaci Davis Cupu poprvé, překvapilo vás to, přece jenom máte jenom 16 let, jsou v českém tenise i starší tenisté, zkušenější. Tak chtěli to podle mě trošku i do budoucna omladit ten tým, vlastně, že koukají do budoucnosti a chtějí co nejdřív nás podle mě zaučit, takže to chtěli omladit, no, překvapilo, nepřekvapilo. Určitě jsem za to rád. Kdy jste se o nominaci dozvěděl? Podle mě tak před US Open týden. Co jste říkal, když vás pan kapitán povolal? Tak určitě jsem za to byl vděčný a děkoval jsem a fakt jsem za to rád. Vy jste tady podstoupil trénink s Theodorem Devotym, což je zkušený sparring partner Davis Cupového týmu. Jaké to bylo? Tak zahráli jsme si spíš tak jenom na sebe, nějaký trošku do pohybu, pak mě jsem nahrál od sítě a protože jsem teď trénoval naposledy až v New Yorku, takže první trénink spíš tak na srovnání. Jak vám šla hra, Lajna? Jsem na nule, takže myslím, že dobrý, zatím dobrý, určitě dobrý nebýt v mínusu. Můžete prozradit, o jaké částky se tam jedná? Já jsem tam slyšel slova 25, 15, 10, je to v korunách? Je to v eurech a je to, že třeba jedna hra je opět. Teda poslední bere třeba 15, pak 5, 10 a takhle a určitě se to bude na vás zvyšovat. Zatím jsem na nule, takže dobrý.